My jsme zpátky po breaku a se mnou už je tady konečně kapela Jakost z Plzně. Ahoj, hoši. Dneska je vás tady asi milion. Když jste tady byli naposledy, byli jste ještě druhá Jakost. Teďka jste Jakost. Kam se sunete, hoši? K objektivnosti, jestli můžu začít. Začni, ahoj. K objektivnosti. A co to má, co společně s objektivitou, když jste druhá Jakost, pak jste Jakost? Posunuli jsme se, vyvíjeli jsme se, prostě trvalo to chvíli, zhruba o to alba 3 roky, jasně. Ale je za náma vidět zase obrovský kus práce, na který má největší podíl tady mistr Bůček. Jasně, vy jste tady dneska hlavně kvůli tomu, že bude vycházet deska, která se jmenuje, jako i senzační název, to si prozrať sám. Já zdravím jaký lidi, ta deska se bude jmenovat Lil Moc, uvádí Jakost a hosté ve studiu Postel. Tak a teďka rozebereme ten název nejdřív. Lil Moc, podle videoklipu, který si budeme pouštět, který já už jsem teda viděl dřív, tak seš ty. Lil Moc, to je moje poslední přezdívka, kterou jsem si vymyslel. Chytřejšího. Jsi je to tvoje nejlepší jméno zatím. Ale myslím, že dosavadně jsem vystihl jako celou svoji tvorbu a celý svůj život jako touhle přezdívkou, takže Lil Moc musí se dovtipit sám, co to znamená. Ale takže to nechceš prozradit. Když to pochopíš, tak já ti to řeknu, je to paraduje na všechny ty Lil a navíc to je Lil Moc, jakože jsem z Plzně, my pijem, v Plzni se pije. Prostě to pro Lilce, že? Prostě to pro Lilce, takže není to o tom, že bys byl malej, ale je to o tom, že hodně leješ. Aha. Pro ty pomalejší teda. Dřív to tak bylo, no. Teď se snažím spíš jako asketickým životem se snažit vyvarovat neřestem, drogám, alkoholu, cigaretám, všemu, jo, moderní pěti. Hele, jdeme dál k tomu názvu. Jako jste jasný, to jste vy. Chybí někdo, nebo takhle jste v plný sestavě? No, ještě samozřejmě chybí náš producent a člověk, který vlastně to celý zmastroval a posunul hudebně, to je Jan Černý, který mu říkáme Metadon. Ten ještě se s náma nikdy neukázal a když se ukáže, tak to všem docvakne asi. Taky Uncle Howie asi teda. No nevadí, hele. A Postel? Ale Postel, studio Postel, to celý ten příběh je napsaný v bukletu, který bude k té desce samozřejmě. A ta deska bude až na konci srpna, se říkal, přesně tak, ale studio Postel je to prostě takový byt, kam jsem se přestěhoval. Zbyly tam nějaký postele, tak já jsem dost punkovým způsobem jsem z toho jako udělal nahrávací budku, kam jsem dal ten mikrofon a všechno, začal jsem nahrávat. Lidi ke mně začali chodit a přidávali ty party dál a dál, že vzniklo prostě nějakých 25-30 tracků, já jsem to odvezl k Metadonovi, no a pak jsem jakoby si uvědomil, že to studio Postel, že to je dobrý a že chci sjednotit všechny ty lidi, co se tam pohybovali. Takže to vysvětluje to Lil Moc uvádí, že ty jsi tam zval všechny tyhle ty hosty Postele, teda tvoje studio. A label taky, nebo? Hele, label budeme to vydávat pod mým občanským sdružením, co mám se svýma kumpánama z Varu, což je občanský sdružení M5B, který se zabývá drogovou prevencí a volnočasovou aktivitou. Takže takhle. OK. My si teďka pustíme MCO G a jeho pejska. Budete pátý element a se mnou je tady plzeňská Jakost. Jsme teda u toho vašeho alba, už jsme si vysvětlili nějaký celý ten pojem, celý to jméno, dlouhý. A teď by se mohli teda přijít k čemu, vaši posluchači, co vás znají, už jako druhou, jako bude tam nějaký posun té desky, nebo máte teď asi zase jiný trošku názory, nebo už jste starší přece? No? Já se hlásím. Tak jsem prosím, tady nejstarší. Takže každopádně posun tam bude, aspoň v tom, jak já to vnímám, tak je to o hodně, jako je to víc strohý, je to rychlejší a přísnější, myslím, že jako jsme tam zase vyjádřili právě tu současnost, jako co se děje okolo nás, čím se zabýváme. A trošku dobrodružství, jako dobrodružství dokonce. Ale, a už to není teda v tom stylu, jako byla ta druhá Jakost, jako že to bylo spíš o, jak jste se fotili někde s těma bezdomovcema, jako jak nejsou peníze, jak je to všechno v prdě, tak je teď už to. No právě, jestli to můžu odpovědět, tak můžeš odpovědět. Díky tomu, že jsem v podstatě žil v tom studiu a lidi tam chodili, tak jsme měli možnost hned to nahrávat, takže už nebyl čas na to, co jsme dělali předtím, že jsme se s těma textama zavřeli na hrozně dlouho a hrozně vychytávali až do úplně maxima, že teď jsme to nechali tomu spíš takový volný průběh, většina těch tracků vznikala ten den, prostě co se to nahrálo a řekl bych, že to je taký odlehčenější prostě a je to prostě konec toho vývoje, kam jsme se dospěli, že prostě
už nejsme tak zasekaný tím svinstvem, ale prostě je třeba udělat něco veselého, prostě dobrýho, jasně, zábavnějšího. Prostě. Takže to znamená, že už se jako necítíte někde na nějaký okraj společnosti nebo takhle jako? Jenom já. Jenom ty by si mě. Tak jenom bábo. A já si teda to vážím. Ty si to vážíš, jsi celou dobu z toho. Ale jo, třeba já jsem se cítil na okraji společnosti nejvíc, když jsem nepil, nekouřil a jako... Že tě nevzali do sebe ty ostatní. Ne, oni ti volají, jdeš na pivo, já nepiju, tak nic. Daj si blanta, já nevolím, tak nic. A víš, najednou nemá žádný kámoše, tyhle, protože všichni jsou ospoň. Z jakého důvodu se spustil do takovýhle toho tvýho, jak ty říkáš, asketického života? Tyho? Ale teď to třeba nejedu, to jsou taky... Já to jedu, to jsou taky programy, 3-měsíční programy, prostě jasne, na to, jasne, aby si vyhladověl a okay, přišel na směr. Prozradíte mi nějaký hosty, máte tam? Nebo si vystačíte sami na celý dost? Jasně, tak Studio Postel, to jsou právě neznámí lidi z Plzně, který jsme tam dostali, který chceme ukázat. Plus je tam Kory z Bratrů v triku, zdravím Karlovy Vary, což je naše bratrská kapela, s kterými hodně spolupracujeme a chceme s nima dokázat všechno, co zase dokázat dá. No. Pak je tam Bas z Chaosu, toho jsem z něj jsem vymámil text, poznal jsem se s ním, z tej týpek, takže Base tam máme, no a zbytek překvapení, je tam nějaký vokál a tak, takže mají se na co těšit určitě. Mm-hmm. Dobře, my si teďka pustíme od vás první videoklip v premiéře. Je to Babylon, nebo jak jsi to... Ale jmenuje se to Revoluce, on to svádí. Da, to Revoluce, já jsem to jasně. Chtěl bych říct, že tenhle klip má na svědomí Anička Krejčová s Kivim, což vlastně jsou ze společnosti Homemade Films, který to pro nás udělali, ten klip. Snažili jsme se o to, aby to mělo dobrý nápad a aby to bylo český, Rozebíral, my se ho nejdřív pustíme divákům a pak se o to můžeme bavit, takže když to uviděli, jsme tady nekecali. Tak. Takže teďka v premiéře tady klip Od jakosti a jmenuje se Revoluce. Jo, tak tohle je Jakost a po reklamě jsme všichni zpátky s dalším videoklipem.